Ahoj děti, pokračujeme na straně 28, nadepsané B12, v další slovní úloze o nakupování, v slovní úloze ve cvičení 2. Tak prosím, přečtěte si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Společně si přečteme zadání slovní úlohy. Hinek má 15 Korun. Koupí si pomlásku. Kolik korun má po nákupu? Je tam otázka, tak si tu otázku potrhneme. No a dál si myslím, že už to zvládnete samostatně. Tak prosím, přerušte video, vyřešte. A za chvilku si porovnáme svá řešení. Tak, výborně. Takže jste začali počítat. A vypočítali jste to takhle. Věděli jste, že hinek má 15 korun. Takže jste zapsali 15. Tak a měláte 15 korun tady, jak v peněžence, tak v obou měšcích. Koupí si znamená, že mu ubude, takže budete očítat. Pomlásku, ale pozor, tady jsou dvě, takže já se musím podívat, jakou má. Mašli má červenou mašli, tak tahle ta stojí 10 korun. Takže 15 minus 10 a můžu do peněženky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rovná se 5 korun. Kolik korun má po nákupu? A tady už se podíváme na řešení. Po nákupu má 5 korun. Takhle jste doplnili odpověď. Pardon. No a ještě jste poškrtali 10 korun v každém měšci. V tom s červenou pentlí, tam je jenom jedno řešení. Tam byla 10 koruna, takže jenom 10 korun. Jiná, jiné řešení tady najde. Ale tady v tom modrém měšci, těch řešení, jak Vyškrtat 10 korun je daleko, daleko víc. Možná, že by bylo zajímavé, kdybyste si ve třídě všichni porovnali, jaká řešení máte a kolik řešení vlastně vzniklo. No a když jste takhle vyřešili slovní úlohu, já si myslím, že už jste velice úspěšní řešitelé slovních úloh.